Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dalšího rozbalovacího videa, otvíracího videa od Martina, nebo modelu od Martina. A je to dneska další hydroplán po minulým Dornieru 24, tady máme, a teď nevím, jestli to dobře vyslovím, CRDA Kant, nebo Cant, nebo Kent, Kant Z501. Nevím, jak se to čte, fakt neznám tady tu firmu. A je to opravdu velice zajímavý hydroplán, musím říct. Když se podíváte, tady jedno střeliště tady na motorový gondole, takže fakt strašně zajímavý kousek. Další střeliště tady. To tady se musel, tady se italští konstruktéři hodně vyblbli. Jak je tady samá vzpěra. Otázka, jak se to pak bude stavit v té stavě, je to poměrně složitá konstrukce. Ale myslím si, že italerka to bude mít asi podchycený slušně, takže jdeme se to podívat, takže krabička, tady máme nějak opět takové ty věci, jako jsou italiánské krabičky. Tady máme tady nějaký to lákání na italský stavebnice, tady toho Henkla jsem stavil, toho Junkersa jsem neviděl, myslím si, nechci se plíct, jestli tady toho Junkersa někdo nepřebaluje, povozávali prostě od té italerky, nejsem si úplně jistý, možná mi to něco říká, že snad jsem to někde čet. Možná se pletu, nebylo by to poprvé ani naposled, co já stejně na tom kanále pletu, ale o tom mám přátelé vás, abyste mi napsali, jak to správně ve skutečnosti je, takže je to vlastně takový naučný kanál pro všechny. Já se tady přiučím od vás, vy zase zjistíte, co jsem řekl něco blbě, takže OK, jdem se na to podívat. Takže opět tady máme návůdeček italáckého typu. Ten standard. Opět tady v italštině to máme, v angličtině. A obtisky opět máme Martinovi. Tady teda, jako ty obtisky samotný vypadají dobře, akorát ten kraj má trošičku takový jako zažloutlý kraje. Je vidět, že to je asi ještě starší stavebnice než ten Dornier. Ale jinak obtisky vypadají v pohodě, akorát tady bych se už trošku bál, jako přece jenom to by asi poměrně letitá stavebnice. Asi by to chtěl nějak asi ošetřit, nějak přelakovat, přetřít něčím ten lak na tom. Jinak vypadají krásně, jsou krásně matný, oni ty Italové mají ty obtisky pěkný. Jsou tisk precizně dobrý, takže to je v cajku. Tak, opět tady máme nějaký, vypadá to podobně jako byl ten Dornier. Myslím, že to bude podobná kvalita modelu asi. Opět tady nějaký pěkný, už pěkný, nějaký naznačený kokpit. Samozřejmě žádný velký detail tam nehledejte, ale dostačující. Jako já jsem, když jsem stavil tu Katalínu, tak nic jsem tam do té Katalíny nedával, a jenom prostě ty figurky s těma kniplama, to vlastně tam není vidět, že jo, takže si myslím, že by bylo zbytečný tady to měřítku tam dělat nějaký lepty snad, nebo nějaký. No, je to někdo to třeba má rád, ale mně to přijde, že to je u takového měřítka asi zbytečný. Tady máme tu složitou konstrukci, jak jsem o ní mluvil na to začátku, když se to je samý vzpěr, ale myslím si, že i tohle to snad bylo mě ošetření dostatečně dobře, že by to mělo snad držet. Otázka je, která ten model samotný celkově poslepení, jak bude nebo nebude křehkej. Tohle bych se docela tady u toho modelu bál. Když se podíváte tady na to, jo, jak to takový slaboučký vzpěr mají držet takový těžký křídla. Nevím, no. To bude asi, když tak, jestli u někdo z toho stavěli, nebo tak mi to napište, jak ten model drží. Mě to připomíná takový ten směr, měl ten POTES 540, nebo co to bylo, ten měl taky takovýhle podobnou konstrukci a tam ty křídla, vím, že to s tím byl problém, že to tam nezdrželo pořádně. Ale dneska už máme samozřejmě lepší lepidla, si myslím, než bylo lepší jen, takže třeba ty, no nevím. Jinak strašně zajímavý letadlo, co se týče konstrukce a hezký letadlo. Opět bych ho viděl někde na nějaký vodní ploše, udělat prostě nějaký to moříčko nebo nějaký to jezírko. Myslím si, že by to hodně zvedlo ten celý model. Jak tady koukám, k tomu mají nějaký podvozek, na kterým to utahali, což je taky dobrý. I s nějakou kozou tady. Pod záď, takže to si myslím, že je taky další pozitivum. Tady máme kamufláže teda, jakých to toho kamufláží, takže tady nějaká, koukám, to jsou Japonci, ne, to nejsou Japonci, protože tady jsou to,
Počkej, to je ve Španělsku, to zase lítalo, když jsem blbej, Španělsko. Už zase bych řekl nějaký nesmysl. Doufám, že jsem toho teda neřekl nesmysl. Lítalo to ve Španělsku, nebo jsem lítalo. Jo, španělská, jasně, španělská občanská válka, dokonce to lítalo i v Rumunsku. Jo, takže tohle je teda ve Španělsku, jak to lítalo, takže to bylo nějaký stříbrno. Stříbrný, to je zajímavý stříbrný. A v Itálii to lítalo zelený, nějakou tmavě zelenou na vrchu a černá ve spod. To je zajímavá kamufláž, to bylo ve spod černý, teda to je zajímavý. Jo, a tady pak nějaká další italská kamufláž ještě. Takže to mělo, tady jsou tři kamufláže. Dobrý, tak ty kálky uklidíme. Jsme to nepostráceli Martinovi. A jdem se na to podívat, přátelé. Jo, ale to je oproti tomu Dornierovi takový prcek docela. Jo, to je takový malý aero. Tohle má teda, ještě, ne už, ale to má ještě pozitivní rytí. Ale myslím si, že tady je toho tak málo na rytí. Tady aspoň teda má negativu tohle okýnko. Ten má Martin rozdělaný zvlášť ty půlky, tak si můžu vyzkoušet, jak to k sobě ladí. Tak pojď. Je to pěkný drobeček. Není to úplně, že by to šlo tip-top k sobě, teda musím říct. Je to takový trošku starý kovozávody prostě, jo. Ale myslím si, že naprosto postavitelný model to asi bude. Teď mi někdo psal, že to mi to psal, kdyby jsem se do komentářů, že podle mě postavil, viděl vlastně sledoval moje video, jak jsem stavil jaka 15, no, jsem stavil toho opravdu vakáče z Dubeny a že díky tomu taky postavil, jak 17 mi jsem postavil, viď? Teď nevím, kdo mi to psal, abych to, já bych to zase zvenčil, ale radši neřeknu, mi to psal, nebo to řeknu někomu jiným, myslím si, že vím, kdo to byl, ale tak to jsem měl radost, že jako jsem někoho takhle inspiroval, že postavil vlaku formu díky mému videu, což je super. Tady máme teda opět krásně čirý díly. Se podívejte, jsou krásně čirý. Krásně lesklý čirý, ta italerka má fakt pěkný. Ani to není nějaký extrémně silný, že by to byl nějaký půl litr, přes to krásně vidět. Takže to je jako fakt preciska. Tady mám Martin nějakou jednu sedačku v tom pytlíčku nebo jisáčku, takže to já tam nechám. Aby jsme to ještě nějak nepostráceli. Tak, pojď zpět do sáčku. Kabina, neposlouchá mě. Tak, jdeme se udělat další rámečky. Já tady vlastně tady v těch rámečcích byly ty poloviny trupů, to je jasný, tam už nejsou logicky. Takže zatím dám se tady na stranu. A tady máme, co tady máme? Tady máme nějaký ten pilotní prostor. Tady dokonce, přátelé, i nějaká přístrojová deska. Podívejte se na to. S naznačenýma přístrojema, což jako je dobrý, že už tam takhle malý měřítku, takhle starým modelu. Koukali jsme se vlastně na Skillmate, koukali. Já už jsem tak blbej. Tady vidíte krásně naznačený to plátno. Jo, ale fakt, jak říkám, to jsou takový jako slaboučký vzpěry. A ten plast mi nepřijde nějaký tvrdý, takže to tady bych se fakt docela jako bál o nějaký zlomení, polámání a zboření konstrukce modelu. Tady pěkně naznačený vlastně ten motor, nebo ty motorové gondoly s těma žaluziema tam. Nevím, jestli to tam vidíte. Takový docela malý, snad jo. Nějaký naznačení, tady opět nějaký máme ty přístrojový, teda ty berany a tak. Tady máme nějaký kulometky, jsou takový malý oproti tomu Dornierovi, vidět, že ty Italové měli zbraně takový asi špuntovky slabší trošku. Tady dokonce nějaká kotvička, to tak vypadá, jestli se nepletu. To znamená, mohli
mohli někde úplně v klidu si zastavit na piknik, jo. Tady máme jedno křídlo zvlášť, tak se na něj podíváme solo. Jo, opět pozitivní, jemný, ale tohle to vyserilo úplně, máte narytý za chvilku. Tak tady máme jednu motorovou gondolu zvlášť, to je vlastně tam, jak tam operuje na tom ten střelec, ale co se jako co zračů, mým přátelé, to fakt koukám, že normálně ty vejfuky jsou normálně navrtaný, vidíte to? Normálně mají normální díry, což tady v tomhle tom měřítku je úctihodný, jo, ještě na ten věk toho modelu, že se s tím takhle i to šidali prostě záležet. Tak, co tady máme dále, přátelé? Ale tady máme rámeček plný křídel, tady vlastně chybí to jedno, který jsem vám už ukazoval. Takže vlastně to bylo vlastně spodní, tady se můžeme podívat na ty vrchní křídla. Myslím si, že taky pěkně, tady taky máme naznačený ty plátna. Tohle nevím, kam patří, to bude taky nějaký něco asi na trup. Na spodek, nevím. To bych musel zase se pídit z návodu a... Jo, takže vidíte, krásně čistě vylitý, jako ty všechny díly jsou, nejsou tam žádný zbytečný otřepy a tak. Tady máme italské piloty, přátelé, italské piloty jsou připravení hájit svoje moře. Vypadají pěkně, pilotíci vypadají pěkně. Tak, takže to máme vlastně, přátelé, asi všechno. Tady mám teda ještě nějakou jeden plováček, ten byl tady. Já to zase samozřejmě obratně všechno Martinovi vrátím, aby nedošlo k nějakému nedorozumění, že jsem snad nerývu, že ztratil to vědno. Tak. Zavřeme to tam zase všechno zpátky hezky. To se někdy ušili, někdy to prostě střihnu, že už to mám zavřený a někdy vám dopřeju i se podívat, jak to zabírám. Jo, to jsou kravinky, co? Takže jo, lidičky, takže to máme za sebou, nebo vy máte za sebou, nebo my máme za sebou další otevření a vlastně vy jste viděli i zavření, takže tady můžu vlastně tady to video bych pojmenovat otevření a zavření modelu CRDA Kant Z501 NO 112 od Itellery. Já si myslím, že už jsem to dneska nakecal dost. Díky moc, mějte se krásně, čau, ahoj.